Tak dobré ráno i ode mě, milí přátelé, bratři a sestry. Tak už dneska po druhé se setkáváme nad tématem Boží moc. Setkání s Boží mocí. Tak jsem nazval tu trojici kázání, kde jsme měli už minule, dneska pokračujeme a ještě jak Pán Bůh dá příště. Setkání s Boží mocí. A ten dnešní příběh je zvláštní, je těžký. Děkuju, Břeťo, za to, co si pověděl, jak to osobně prožíváte, protože já jsem něco podobného prožíval, když jsem se připravoval. Říkal jsem si, jak to muselo být těžké pro toho tátu, pro rodiče. Ale chceme mluvit o Boží moci a my vidíme, že tady to není tak jednoduché v tom příběhu. Je to složitý příběh. Já dokonce, když jsem se díval a četl jsem nějaké texty k tomu v komentářích a tak, tak v jedné takové teologické studii bylo napsáno, že tento text není vhodný ke kázání, protože je příliš obsáhlý, je tam příliš mnoho témat. Že je to spíš dobré na sérii biblických hodin pro jako už lidi, kteří jsou dál ve víře. Kdyby mi to řekl na začátku mé přípravy, tak možná bych byl zvyklán, ale já už jsem to kázání měl v podstatě hotové. Ne, teď si dělám legraci. Myslím si, že právě to jsou témata, o kterých je potřeba kázat. Jenom jsem se modlil a modlili jsme se i s tím modlitevním týmem ráno, abych to neměl složité a aby mi Pán Bůh dal takovou moudrost z toho vytáhnout to nejdůležitější, to podstatné pro nás, co má dneska zaznít. Zvláštní situace. Je to pokračování příběhu, o kterém jsme mluvili minule. Víte, o čem bylo minulé kázání? Proměnění Pána Ježíše. Ježíš nahoře proměnění. Zvláštní chvíle. Vzal tam tři učedníky a ti zažili, že Ježíšova tvář se změnila, jeho roucho zářilo, prostě Ježíš se změnil, jako by se otevřelo nebe, dokonce tam hovoří s Mojžíšem a s Eliášem a v tomhle rozpoložení jdou z tohohle setkání jdou dolů z hory a je to vlastně taková cesta z duchovní výšiny do duchovní rokle. Protože tam se setkali, učedníci i Ježíš se setkali s Boží slávou. Ježíš tam byl oslaven. Ale jdou dolů a tam vidí něco úplně jiného. Úplně jiný obraz. Řev. Tenhle příběh popisují tři takzvaní synoptičtí evangelisté, Matouš, Marek, Lukáš, ti, kteří se na evangelium, na ty příběhy o Ježíši dívají z určitého stejného pohledu, stejné optiky. Matouš, Marek i Lukáš. A jestli vám můžu doporučit, nebo dát to za domácí úkol, přečtěte si všechny ty tři doma, ty tři příběhy za sebou, protože jeden doplňuje druhý. A já chci nějak čerpat z těch všech třech, abychom měli ten obrázek trošku plastický. Tak Ježíš jde dolů a teď tam vidí melu. Lidé se hádají. Je tam zmatek, řev. Uprostřed jsou učedníci. Ježíš tam přichází. A když ho zástup vidí, tak k němu běží a tam je napsáno, že lidé užasli. Asi já nevím, proč užasli. Jediné takové vysvětlení je, že snad mu ještě možná nějak zářila tvář, nebo prostě nějak ještě bylo na něm něco, na čím lidé žasli, protože tam stáli a Ježíš je tady a koukali tam na něj. Ale oni sami tam prožili velice těžkou chvíli. Stojí tam otec, leží tam jeho syn, kolem něho učedníci a nemohou ho uzdravit. Ježíši, konečně seš tady. Můj syn je náměsíčný, nebo je zasažený duchem, nějakým démonem. Můžeš pomoci? Ježíš.
Byla to zvláštní chvíle. A navíc ještě lidé, kteří tam stáli, tam kdybychom četli právě toho Marka nebo Matouše, tak tam vidíme, jak lidé se tam hádali a překřikovali a dokonce tam byli farizeové, kteří se asi začali vysmívat. No tak co vy, učedníci, kde je ta vaše síla? Proč ho nemůžete uzdravit? To vás to Ježíš asi špatně naučil. A tak Ježíš přichází z té hory promění, ze své slávy, ze své svatosti a setkává se tady s tím v podstatě nejhorším na tomhle světě. S malým dítětem, které je nějak postiženo démonem. Dokonce tam čteme na jiném místě, že od dětství je to dlouhé. A učedníci, a ten tatínek, když přišel za Ježíšem, Ježíše tam nenašel, protože byl nahoře, tak aspoň za učedníky přišel s žádostí, aby ho uzdravili. A tak první, co se setkáváme v tomhle příběhu, není setkání s Boží mocí, ale první setkání je setkání s ďábelskou mocí. S ďábelskou mocí. Duch napadal. Nebo je... Když se snažíme jako nějak rozklíčovat, co to vlastně bylo za diagnózu, tak jsme brzo v koncích. Protože když dáme všechny ty tři evangelia vedle sebe dohromady, tak vidíme, že dva evangelisté říkají, že byl nějak démonizován, prostě ovládán, napaden démonem, ten malý kluk. Jeden z těch evangelistů říká, že je náměsíčný, nebo některé překlady překládají epileptický. Tak my se tady setkáváme s něčím, s nějakým stavem, který má jak nějaké fyzické projevy, ale také nějaké duchovní pozadí. A my tady musíme být velmi opatrní, abychom z tohohle jednoho příběhu si neudělali nějakou jednoduchou teologii, všechno to nezaškatulkovali do nějakých našich kolonek, abychom se v tom dobře zorientovali, protože takhle to jednoduché není a ani v našich životech to nebývá takhle jednoduché. To neznamená, že všechny nemoci mají nějaké ďábelské, démonské pozadí. A ani to neznamená, že démoni na nás nebo na člověka nemohou mít vliv. Je to nějaký propletenec. Neznamená to, že každou nemoc způsobují démoni, ale znamená to, že i démoni způsobují nějaké nemoce. A tak první, co vidíme, to, co nám tenhle ten příběh vlastně říká, je, člověče, počítej s tím, že svět démonů existuje. To je prostě realita. Musíme s tím počítat. A že ty démoni mají svoji moc. Musíme s tím počítat. Ale zase, prosím vás, nepočítejme s tím úplně moc. Protože jsou lidé, kteří... Někteří křesťané, kdybych to zlehčil, tak bych řekl, že za každým rohem vidí démona. A na druhou stranu jsou křesťané, kteří prostě s démony jakoby vůbec nepočítali. Bible je vyvážena a říká, ano, démoni mají moc. Mají dosah na tomto světě. A my možná ani vůbec nevíme, co všecko je z nějakého původu démonského. A tak možná mi dovolte ještě takový krátký exkurs vůbec, abych pověděl, co o démonech v krátkosti Bible říká. Kdo to jsou démoni? Co to je za bytosti? Kde se vzali? Existuje celá oblast teologie, která se démony zabývá. Myslím, že tam často více spekulací, než je zdrávo. Ale co víme, je, že démoni existují a že to jsou padlí andělé. A jako každý anděl jsou Božím stvořením. To znamená, Pán Bůh byl u toho, když stvořil tyto anděly. A andělé mají nějakou svoji suverenitu, mají svoji svobodnou vůli, jsou schopni se rozhodovat.
A Bible nám o nich říká, že jsou v určitém ohledu jakoby vyšší nad člověka. Aspoň co se týče mocí. A právě proto, že jsou schopni nějakého svobodného rozhodování, tak ti, kteří jsou padlí, jednou uslyší také slovo soudu. Matouš 25, tam je napsáno, potom řekne těm na levici, myslí se lidem, jděte ode mě prokletí do věčného ohně, připraveného ďáblu a jeho andělům. Démonům. Ďáblům a jeho andělům. A možná bychom tak se zeptali, no a proč tedy nějak jako ty démoni existují, nebo neexistují, ale proč ubližují lidem? Proč to tak je? Nechci se u toho dlouze nějak přemýšlet, jenom povím jednu věc. Celému tomu padlému duchovnímu, ďábelskému, démonskému světu v čele se satanem, s ďáblem, jde o to, aby ublížili co nejvíc Bohu. Aby co nejvíc ublížili Bohu. Boha si vzali jako svého úhlavního nepřítele. Ale protože proti Bohu nic nezmůžou, tak útočí na ta místa, která jsou pro Boha nejcitlivější. A to jsou lidé. To jsou zejména Boží děti. To jsou lidé, pro které Kristus umřel. A démoni vědí, že když se dotýkají a budou útočit na lidi, tak se to velmi dotýká Boha. Protože Pán Bůh jednou pověděl, je to v jednom žalmu napsáno, že kdo se dotýká lidí, dotýká se zřítelnice Božího oka. To je ten důvod. A my nevíme, jak se to stalo, že tento malý kluk, nebo nevíme, jak byl velký, ale prostě, že tento chlapec prostě byl nějak spoután démonem. Bible o tom nic neříká, tak nespekulujme. Ale co je pro nás důležité, je, že prostě se to stalo a my víme, že i dneska se takovéto věci stávají. Že i dnes jsou lidé, kteří se nějakým způsobem buď sami, nebo někdo otevřel bránu do jejich duše a tam vešel nějaký démon, nějaký padlý anděl. Prostě ten démonský svět existuje a má moc. Tady ta moc v tomto příběhu se projevovala tím, že ten syn, ten chlapec byl hluchý a němý a navíc ještě dostával nějaké záchvaty. Možná dneska by ho někdo, jedna z jeho diagnóz by možná byla epilepsie. Ale Bible nám říká, že zatím bylo ještě něco hlubšího. Co to znamená pro nás? Tahle první věc. To znamená pro nás, abychom to brali na vědomí. Abychom z toho měli respekt. Abychom věděli, že prostě ďábel a padlí andělé, démoni mají skutečně moc a je to reálný svět, se kterým nějakým způsobem musíme počítat. A že jsou lidé, kteří jsou více či méně nějak v rukou nějakého toho démonského světa. Ten chlapec byl natolik týrán, že jeho rodiče, a tady vidíme toho tatínka, je z toho zoufalý. Vůbec nevěděl, co má dělat. Takže to bylo to první setkání. Ježíš sestoupil s učedníky, sestoupil z té hory a setkává se s ďáblovou mocí, která dokázala úplně ovládnout toho malého syna a vlastně terorizovat celou rodinu. A rozhádat proti sobě celý ten zástup lidí, který tam byl. A přivést k zoufalství učedníky, kteří mysleli, že ho uzdraví, že ty démony vyženou a ono nic.
Takže to je jakoby to druhé, s čím se Ježíš tady setkává. S lidskou bezmocí. S lidskou bezmocí. Najednou tam všichni stojí a vlastně ono se to nepodařilo. Ten tatínek tam přivedl svého syna s nadějí a s nějakým doufáním, že tam potká Ježíše a že ten syn bude konečně uzdravený. A Ježíš tam není. Tak aspoň ti učedníci. Četli jsme Lukáše z 9. kapitoly a ta 9. kapitola začíná, víte čím? Jak Ježíš dal 12 apoštolům moc vyhánět démony a uzdravovat každou nemoc. A oni skutečně šli a skutečně uzdravovali a skutečně ty démony vymítali a dokonce se vrátili a radovali se, pane, démoni se nám podávají. A Ježíš říká, no ale to není úplně ten hlavní důvod k radosti. Radujte se, že vaše jména jsou zapsána v nebesích. Ale prostě ti učedníci měli tu moc od Boha. A tak možná tak teďkom přišli k tomu synovi a řekli tak, Ježíš tady není, my máme to pověření, hodně my ho uzdravíme. Ale místo toho nic. A to zkouší znovu a znovu a znovu. Až se ti farizeové tomu začínají posmívat. Tatínek zoufalý, dítě v křečích, lidská bezmoc. Lidská bezmoc. Kolikrát my se dostáváme do situace, kdy si možná myslíme, že ji nějak zvládneme, že už jsme ji třeba nějak prošli, nebo že bychom ji měli zvládnout, ale nakonec narazíme, že to nefunguje. Stalo se vám to někdy? Jako ti učedníci jdou do toho, když přece máme pověření od Ježíše. A ono nic. Jsou rozčarováni. A do toho přichází Ježíš. A tady teprve se setkáváme s tou boží mocí. Ježíš přijde. Ten příběh, ten rozhovor je delší, on se tam vyptává a tak dál. Ale potom prostě řekne duchu hluchý a němý, vyjdi ven. A duch vyšel. A tam jsme četli, že zástup užasl. Já vždycky žasnu nad tím, jak lidé žasnou, že Bůh něco udělá. Kdyby to mělo být přece normální, když přece Pán Bůh má tu moc. A nás to stejně znovu a znovu překvapuje, protože prostě my takovou moc nemáme. A zvlášť v takovýhle těžké chvíli. Zkuste si to představit. To není lehké nějak se do toho ponořit a věřit, že to dobře dopadne. Ale Ježíš přichází a to, co nemohli udělat ani apoštolé, udělá a uzdravuje. Takhle, jednoduše. To je pro nás slovo, že Pán Bůh může vstoupit a vstupuje ze svojí mocí do každé naší situace. A milí přátelé, bratři a sestry, není ve vašem životě nic, na co by boží moc nestačila. Nic. I kdyby to bylo tisíckrát od ďábla, boží moc je větší. To si pamatujme. Možná bychom tady mohli skončit jako takový happy end, tak to dobře dopadlo, tak to známe, vždycky Pán Ježíš vyhraje, ne, už to známe od besídky. No ale Marek a Matouš tam ještě přidávají pokračování. A já vám přečtu to pokračování, jak ho zaznamenal Matouš. Když byli učedníci s Ježíšem sami, přistoupili k němu a řekli, proč jsme ho nemohli vyhnat my? On jim řekl, pro vaši malověrnost. Amen, pravím vám, budete-li mít víru jako zrnko hořčice, řeknete této hoře, přejdi odtud tam a přejde a nic nebude nemožné. Těm učedníkům to nedalo. A pořád jim vrtalo hlavou, jak to, že se jim to nepovedlo. Jak to, že Ježíš přišel a takhle uzdravil,
A oni se tak snažili, takovou dobu a nic. Ježíši, co bylo špatně? Co jsme dělali špatně? To jsou dobré otázky. A je dobré, když něco se nám nedaří v našem životě, tak je dobré jít za Ježíšem a ptát se, pane, co je špatně? Co je v mém životě špatně? Proč tady neprožívám pokoj? Proč tady neprožívám požehnání? Proč tady se mi zdá, že nejednáš? Co je špatně? A Pán Ježíš jim odpovídá. On nám odpovídá, když k němu přijde. On odpovídá, víte, co bylo špatně? Vaše malá víra. To je to, co utkvělo Matoušovi, jednomu z těch 12 učedníků, který tam taky byl a který se taky snažil vyhnat toho démona. Matoušovi utkvělo vaše malověrnost. Marek, když to popisuje, tak ten to zná zase hlavně od Petra, od dalších apoštolů, ten tam ještě přidává větu, kterou Ježíš řekl, takový duch nemůže být jinak, než modlitbou a postem. A tak vidíme, že Pán Ježíš vlastně odpovídá dvěma způsoby. Za prvé malá víra a za druhé málo modlitby. A zkusme tak o tom chvilku přemýšlet. Jak malá víra? Kdo měl malou víru? Dokonce Ježíš, když přišel z té hory dolů, z té slávy, do té rokle, kde se děly ty hrozné věci, tak první jeho reakce byla, říká, jak dlouho ještě s vámi tady musím být, vy malověrní. To byl výkřik Ježíšovy duše. My jsme viděli, že on takhle uzdravil. Ale najednou tady vidíme, že Ježíš prožívá zápas. Je to pro něj strašně těžké. Setkávat se znovu a znovu s naší bídou, s naším hříchem, s naší padlostí, s naší nevěrou, s naší neochotou, s naší leností, já nevím s čím vším. Ježíš je milostivý. Zpívali jsme tu krásnou píseň o té boží milosti, která nekončí pro toho, kdo o ní stojí. Ale je pro Ježíše to není snadné. Jak dlouho ještě s vámi tady musím být? Je to těžké. Otče, je to těžké pro mě. Ale věděl, že kdyby Ježíš nepomohl nám lidem, tak jsme ztraceni. A tak boží láska, Ježíšova láska ho vede k tomu, aby šel a dál a ještě to s námi tady snášel. A dokonce, aby došel až na kříž a tam se nechal ukřižovat. Ale je tady zápas. Tolik toho už viděli. A pořád mě nevěří. A možná nejenom ti učedníci. On říká, že všichni jsou tam malověrní. Určitě farizové nevěřili, že by učedníci mohli uzdravit, nebo že by mohli dostat sílu Ducha Svatého, aby vyháněli démony. Zástup nevěřil. O učedníkách, učednících jsme viděli, že Ježíš jim říká, vytýká jejich malověrnost. A dokonce ani ten tatínek úplně nevěřil. Kdybychom tam četli, nebo ten příběh dávali dohromady, tak tam vidíme, jak prostě ten tatínek přichází k Ježíši a říká, pane, můžeš-li uzdrav ho? A Ježíš říká, můžeš-li? Proč je tam to li? Jestli můžeš. Jak jestli můžeš? Já jsem přece Bůh. Vidíme, že i ten tatínek zápasí. Není to pro ně jednoduché. Milí přátelé, bratři a sestry, i pro nás to není leckdy jednoduché věřit. A možná chodíte s Bohem roky a roky, ale přesto přichází situace, ve kterých to prostě není jednoduché. Já jsem to jeden čas velmi, velmi intenzivně prožíval. Když jsme například v Písku stavili modlitebnu a já jsem se často potýkal s tím, že jsme neměli peníze na další stavbu.
Já jsem si nějak vyzápasil, po nocích vybojoval víru, že Pán Bůh to dílo dokončí. A pak přišla nějaká úplně jiná oblast. Bylo to třeba v oblasti rodinných financí a najednou jsem zjistil, že tam nedokážu Bohu důvěřovat. A nebo přišla jiná oblast. A já jsem si tam zase připadal jak školáček, který je na začátku, jako kdyby žádnou cestu za Ježíšem neměl. Není to pro nás snadné důvěřovat v Bohu. Ale o tom je ten příběh. Ježíš má moc a stojí za to mu věřit. A není nic, na co by Ježíš nestačil. A dokonce i když pochybujeme, tak nás Pán Bůh neodsuzuje. On s tou pochybností pracuje. Ale on ví, že je to pro nás těžké. On rozumí našim pochybnostem. Možná znáte knihu od Tomáše Halíka, myslím, že se jmenuje Co se nechvěje, není pevné. Někdy prostě během těch našich zápasů o víru, tam se vlastně prohlubuje naše víra. Když někdy prožíváme nějakou nedůvěru, Pán Bůh nás neodsoudí, ale pozdvihá. Podobně jako ty učedníky. On jim říká, vy potřebujete aspoň víru jako zrnko hořčice, aby to vyrostlo, aby mělo co vykvést. A já vám dám ten růst. I tomu tatínkovi říká, neboj, já mám tu moc. Já jsem Ježíš, já na to stačím. To byla ta otázka nevěry. Ale Pán Ježíš jim říká ještě druhou věc a říká, no takový duch nemůže vyjít jinak než modlitbami a půstem. Jakoby Pán Ježíš jim říká, přátelé, tady se setkáváte s něčím, s čím se možná ještě nesetkali. A nemůžete spoléhat na to, že už to znáte, že už jste démony vyháněli a že už je to něco, co už máte v malíčku. Nemáte. Nemáte. I kdybyste to tisíckrát dělali, i kdybyste měli tisíce rozkušeností, pořád a pořád budete potřebovat Boží moc, aby byla s vámi. Pořád a pořád budete potřebovat, abyste se modlili k Ježíši. I když možná se vám to zdá tisíckrát stejné a už jste to tisíckrát dělali. Bez modlitby, bez vyprošení si Boží moci ve vašem životě se nepohnete ani o kousek dopředu. Já jsem si to uvědomoval, když jsem se připravoval na tohle kázání. Já jsem říkal, tolikrát už jsem stál na kazatelně, ani nevím kolikrát. Ale já potřebuju prostě, aby Duch Boží tady byl se mnou. Nemůžu spoléhat na to, že jsem kazatel, profesionál. A nikdy na to nechci spoléhat. Prostě já, my všichni potřebujeme Boží moc na každý den, i ve věcech, ke kterým jsme obdarováni, ke kterým jsme povoláni, ke kterým nám Pán Bůh dává své nějaké speciální pověření. Vždycky potřebujeme modlitbu a možná někdy i půst. A tak, milí přátelé, bratři a sestry, je to někdy zápas s námi. A o ty věci je to zápas. Ale Pán Ježíš říká, já mám moc, spolehejte na mě. Nespolehejte na vaše obdarování, nespolehejte na vaše pověření, ale spolehejte na moji moc. Hledejte tu moc a řešení vašich situací hledejte u Ježíše. A věřte tomu, že Bůh tu moc má a že použije ve váš prospěch. A já vlastně končím takovým povzbuzením, abychom důvěřovali Bohu, i když procházíme nesnadnými věcmi, i když možná procházíme věcmi, kterým nerozumíme a neumíme nějak popsat a nemáme pro ně nějaké správné šablony a kolonky v našem životě. Ježíš tomu rozumí a je to pro něj takhle snadné. Jenom my potřebujeme se pustit
do zápasu o víru, o modlitbu a o Boží moc v našem životě. Amen. Já se teď budu modlit a potom vás vyzvu k tomu, nebo vyzývám vás k tomu, abyste potom plynule se mohli připojit i vy.